reflexe adaptačního období, aneb jak efektivně nastavit plán profesního rozvoje. My jsme toto téma pojali trošku jinak než kolegové z ostatních workshopů a budeme se zabývat tématem rozhovoru uvádějícího učitele se začínajícím učitelem po pozorování na hodině začínajícího učitele, se kterého vycházíme při vytváření plánu profesního rozvoje. Rozhovor, který spolu povedeme, bude veden podle modelu GROW a bude to taková ukázka mentorské podpory nebo podpory z prvky mentoringu začínajícího učitele učitelem uvádějícím. Všechna tato témata, která tady dneska zazní, tak jsou rozpracována v našem modelu, kde se dozvíte i informace, ke kterým se třeba dneska nedostaneme. Určitě nemáme ambice, že by se z vás, uvádějících učitelů, měli stát zkušení pro školení mentoři po přečtení našeho modelu, ale myslíme si, že byste měli být schopni svým začínajícím kolegům tuto spolupráci s prvky mentoringu poskytovat a určitě by vám tomu měl pomoci i náš dnešní workshop. Když jsme přemýšleli o tom, jak to udělat pro vás co nejpraktičtěji, tak jsme si říkali, že bude ideální, když zkusíme zinscenovat takový rozhovor mezi začínajícím a uvádějícím učitelem. Já bych se ráda zhostila role začínajícího učitele, byť můj věk tomu nenasvědčuje. A Libor by potom byl v roli uvádějícího učitele. Neříkáme, že ten rozhovor je ukázkový. On bude prostě vedený nějak situačně a my od vás vlastně budeme chtít, abyste ho pozorovali, abyste zkusili přemýšlet, v čem to na vás působí dobře, čem naopak byste některé prvky třeba vůbec nepoužili, přijde vám to kostrbaté nebo zase neživota schopné. Tak dělejte si poznámky během toho. My zkusíme ten rozhovor nějak tedy sehrát. Vždycky ho zastavíme po určité části a obrátíme se na vás a zkusíme nějakou společnou diskuzí se podívat na to, co v té dané části bylo fajn, co naopak udělat třeba jinak a v té společné diskuzi třeba na to přijdeme. Tak budeme se těšit, že nebudeme mluvit jenom my dva. Konec konců je to workshop, takže by to mělo být do značné míry i na vás. Jak už tady zaznělo, my tady povedeme rozhovor s prvky mentorské spolupráce podle modelu GROW. Věrka už řekla, že budeme vždycky ten rozhovor po určitých částech zastavovat. Rozhovor podle modelu GROW nebo ten GROW model se skládá ze 4 fází, přičemž dokončení každé té fáze je předpokladem pro postup vlastně do té fáze následující. V první fázi dojde ke stanovení cíle začínajícího učitele. V druhé fázi zmapujeme situaci současnou, ve které se ten začínající učitel nachází. Ve třetí fázi se potom podíváme na možnosti, které ten začínající učitel má, aby se posunul blíže tomu svému cíli. A v té poslední fázi potom dojde k promyšlení toho, co konkrétně začínající učitel udělá do příštího setkání se svým uvádějícím kolegou. Vy určitě víte, že cíle by měly být stanovené. Jak, jestli můžete zastavit. Teď Libor tedy použil vlastně tu metodu GROW a bude to ta metoda, kterou my jsme si vybrali právě pro realizaci toho našeho rozhovoru. My jsme vám to i takhle trošku připravili, protože určitě je možné, že už jste se s ním setkali, možná je to pro vás úplně jasné, anebo třeba byste si to rádi připomněli. Takže metoda GROW, tak jak teď Libor říkal, je to vlastně mnemotechnická pomůcka, která má takhle ty 4 písmena a vždycky je to ta, nebo charakterizuje určitou část toho rozhovoru. V první řadě jenom to projedu je ten cíl, v druhé ta realita, možnosti, vůle a takhle my to budeme i zastavovat a budeme si říkat, co jsme dokázali nebo co jsme tam měli udělat jinak. Tak, pardon. Já poprosím, aby se ještě jednou zvedla. Protože já jsem chtěl doříct větu, že cíl by měl splňovat kritéria SMART. A právě ta kritéria SMART nebo ten pojem SMART nám teďka Věrka vysvětlí. Byť věřím, že ho všichni určitě znáte, takže jde jenom o určité připomenutí. Takže
Libor mluvil o tom, že cíl by měl být, nebo měl by splňovat principy SMART, takže já to takhle v rychlosti připravím a je to zase mnemotechnická pomůcka, která nám pomůže myslet na to, když cílujeme, jestli máme všechno zachyceno a jestli je vše zajištěno. S znamená tedy, Libore, že je cíl specifický. Konkrétní, specifický, co nejlépe. Já už to budu psát česky, takže už tam píšu slovo konkrétní. Můžeš pokračovat? Tak, M je, jak v angličtině, tak česky to začíná tedy M-ke measurable, neboli česky měřitelný. Můžeme pokračovat. Ačko je acceptable, neboli dosažitelný, přijatelný. Omlouvám se za svou výslovnost. Nejsem angličtinář. Takže přijatelný. Dosažitelný. Tak s tím souvisí i to čtvrté písmeno R-ko, realistický. Ano. Realistický. A T-čko je od slova timely, neboli časově ohraničený, vymezený v čase. Když stanovíme cíl, tak určitě je nezbytné určit si, dokdy bychom ho chtěli splnit. Pokud se chcete, ať už o GROW nebo o metodě SMART, dozvědět něco bližšího, tak jsou oba tyto pojmy vysvětleny, popsány v našem modelu. A už se tady dostáváme k tomu samotnému rozhovoru, ve kterém tedy Věrka bude začínající učitelka, já budu uvádějící učitel. Je to tedy ukázka rozhovoru, který by měl následovat po pozorování uvádějícího učitele na hodině začínajícího učitele. Řekněme, že se nacházíme někdy třeba na začátku října školního roku. Už tedy proběhlo mé pozorování na hodině Věrky, proběhla popisná zpětná vazba té hodiny, proběhlo i nějaké sebehodnocení Věrky, jak se jí ta hodina povedla. A nyní tedy dojde k tomu, že si Věrka nebo spolu tedy stanovíme nějaký cíl, kterého by ona chtěla dosáhnout. Takový rozhovor s prvky mentorské spolupráce nebo mentorský rozhovor obvykle trvá klidně 45 minut, třeba i déle, ale většinou ve školství jsme omezeni tou jednou vyučovací hodinou. Dneska to bude opravdu jenom taková ochutnávka, taková ukázka, takže to prolétneme určitě daleko rychleji. Takže... A možná úplně poslední instrukce. Nevšímejte si až tak obsahu toho rozhovoru, ale spíš těch metod nebo té formy toho, jak je ten rozhovor veden, jak jsou kladeny otázky a jak je vlastně vystavěn. Určitě není od věci si vzít papír, tušku, zapisovat si nějaké poznámky. Jdeme na to? Jdeme na to a my teda vždycky vystoupíme z role uvádějícího a začínajícího učitele a zase se vcítíme do rolí moderátorů a budeme vám tedy klást otázky a budeme rádi, když nám na ně budete odpovídat. Jsme tedy v první fázi, jsme tedy v té fázi G, cíl. Tak, Věrko, jaký je tvůj cíl, čeho bys chtěla ve výuce dosáhnout, co bys chtěla třeba eventuálně změnit? No, když jsem o tom přemýšlela, že se tady spolu sejdeme, tak až tak teď necílím na výuku nebo na děti, ale čeká mě setkání s rodiči. A musím říct, že z toho mám poměrně obavy, ještě jsem to nikdy neprožila. A mám prostě strach a nevím, co tam všechno mám říct, co neříkat a vůbec jak nastavit nějak atmosféru. Prostě nevím, co s tím v tuhle chvíli. A co je na tom pro tebe užitečného? Jako co je užitečného, že si to připravím? Co to pro tebe přinese? Určitě to, že když se mi to díky tomu povede, no když budu připravená, tak určitě do toho půjdu s větším sebevědomím. A v případě, že se mi ta zkuska povede, tak věřím, že nějak se mi podaří nastavit spolupráci s rodiči, nějakou příjemnější atmosféru. Budu se o ně opřít, když budu něco potřebovat řešit. Se třídou, s dětmi. A co pozitivního si myslíš, že ti to přinese? Co to pozitivního přinese tým žákům? No, asi když nastavím s rodiči dobrou spolupráci,
a budu se před těmi rodiči cítit, že mám oporu, tak určitě i celá atmosféra ve škole a ve třídě s dětmi bude partnerštější, přátelštější, určitě. Takže jestli to budu dobře rozumět, tak ty si slibuješ od nastavení vztahů s rodiči tvých nových žáků i to, že třeba oni pak budou více podporovat vlastně tebe, tu tvojí práci ve škole, budou o tebe vlastně lépe mluvit třeba doma a pak se to teda zpětně pozitivně odrazí na tvé práci s tím. Určitě, určitě, to si přesně takhle myslím. A ještě, když bych třeba potřebovala něco potom řešit týdního, třeba, já nevím, pomoc výletem nebo něco, tak budu daleko určitě mít větší jistotu se na ně obrátit. Dobře. A teďka mi popiš situaci, kdy si řekneš, že se ti podařilo ten cíl splnit. Jak to bude vypadat? Jak se třeba i u toho budeš cítit? No, teďka asi nejvíc na té třídní schůzce, když asi skončí, tak si řeknu, že jsem to zvládla. Dobře. Tak, teďka teda se vrátíme zase do role moderátorů. My jsme teda velice rychle, skutečně, prošli tou první fází stanovení toho cíle. A já budu strašně rád, když mi teďka odpovíte na moji otázku. Je třeba ještě nějaká otázka, která vás napadá, která by nám mohla pomoci zjistit něco bližšího o tom cíli té začínající kolegyně? Klidně se rovnou můžete připojit, rovnou můžete jenom si pustit mikrofon a klidně nám do toho cokoliv říct. No, tohle, přiznám se, byla trošičku složitá otázka. Ono se říká, že těch otázek na stanovení cíle může být klidně i několik desítek. Tohle to opravdu byly jenom ty nejzákladnější. Já teda předpokládám, že mezi vámi jsou uvádějící učitelé a třeba i nějakou takovouhle zkušenost, nějaký takový rozhovor máte se svými začínajícími kolegy za sebou. A mě by teďka třeba zajímalo, určitě se můžete pak vrátit třeba i k té mé první otázce, ale věřím, že teďka budeme s těmi odpověďmi úspěšnější. Jaké cíle si vaši začínající učitelé dávají? Co třeba chtějí při té výuce zlepšit? Třeba konkrétně i vyloženě při výuce. Ne třeba, co se týká těch třídních schůzek. Co třeba chtějí zlepšit začínající učitelé? V čem se chtějí posunout někam dál? Možná poprosíme režii, jestli byste nám pustili, aby jsme viděli účastníky. My vám zapomněli říct na začátku, že bychom byli strašně rádi, kdyby jsme vás i viděli. Výborně, děkujeme paní kolegyně, protože nám tohle připomíná trošku dobu naší covidové online výuky a vrhá nás to do mírných depresí. Paní kolegyně, výborně. Já si teda myslím, že autoritu řešej hodně u dětí. Jakože je třeba trápí, že mají pocit, že si ty děti nějakým způsobem třeba až moc pustili k tělu, jak se říká, a teďka mají problém s tím, že ty děti třeba nerespektují. Což zvlášť u těch mladších kolegů může být docela problém, že? Nebo spíš, že jsou tak mladí nebo mladší. Já jsem teda měla kolegyni, která byla hnedka po škole a prostě nevěděla, jak na ty děti. Jo, jak si získat tu autoritu. Jak na ně mluvit. Tak. A vlastně tak, jak my povedeme ten rozhovor, tak si do toho klidně dosaďte ten váš cíl, který měla ta vaše paní učitelka začínající, a zkuste si jenom představovat, jestli by mohla takhle s ní být ten rozhovor veden. Přesně a pak si to třeba na konci ještě znova můžeme tohleto připomenout, jestli... Za mě tenhle rozhovor určitě dělala paní ředitelka s paní zástupkyní, když ji přijímali. Jo, si myslím. My jsme se pak o tom jako moc spolu nebavili, protože to bylo spíš... já jsem měla vlastně ještě tenkrát třídu předškoláků. Takže to papírování kolem bylo všechno na mě, takže jsme ani tenhle ten, ač ona brzy pak otěhodněla, takže odešla. Ale tenhle rozhovor až takhle, jako jsme se spolu nebavili. To nevadí určitě, ale... Proto jsem ráda tady na workshopu, že vidím, jak se to má dělat. Třeba bude příležitost si to vyzkoušet vaší příští začínající učitelkou, určitě.
Dobře. Při přijímání nového zaměstnance do školy, tak se určitě vlastně necíluje na nějaký konkrétní potřebu toho začínajícího učitele. Spíš se tam zhodnocují a vyhodnocují předpoklady pro tu práci. A tohle už je opravdu v době, kdy ten učitel je vržen do pracovního procesu a teď zjišťuje, že s něčím prostě potřebuje pomoc. Mm. Tak jo. Takže Ještě něco k té první fázi. Samozřejmě, že to uvádění začínajícího učitele nebo ten zmiňovaný mentoring, ale samozřejmě, jak už jsem řekl, jo, není to tak, že uvádějící učitel, který si přečte náš model, tak nutně musí být mentorem. To ne, ale samozřejmě souvisí to s tím a je tady velký rozdíl mezi třeba coachingem, mentoringem a tím uváděním. A to je právě hnedka v té první fázi to stanovování cíle. Protože zatímco při tom coachingu a mentoringu, tak tam je opravdu cíl zcela na tom mentorovaném nebo na tom klientovi. Tak v případě uvádění začínajícího učitele je občas potřeba toho začínajícího učitele lehce usměrňovat. Protože ty začínající učitele někdy třeba můžou mít tendenci být v těch cílích příliš možná ambiciozní. A je potřeba je možná trošku krotit. Jo? Může se stát, že třeba budete mít začínající učitele, který vám řekne po 2 měsících praxe, že bych chtěl strašně začít zavádět prvky kooperativní výuky třeba. Přitom mu chybí třeba nějaký konkrétní základy. Takže pak je potřeba mu říct, výborně, super, můžeme se na to časem podívat, ale pojďme se teďka třeba zaměřit na to, aby se naučil správně třeba stanovat cíl hodiny na začátku vyučování. Ale samozřejmě je potřeba citlivě k tomu přistupovat, protože ten začínající učitel by měl ten cíl přijmout za své. To znamená, mu samozřejmě nemůžeme říct tak, teďka budeš dělat to a to, protože pak by ta vnitřní motivace by se blížila nule a byla by to ta motivace vnější a to není úplně optimální. Takže citlivě, ale jak říkám, občas je potřeba trošku to korigovat. A nebo naopak se může stát, že začínající učitel necítí potřebu toho rozvoje, má pocit, že mu vlastně všechno jde, ve všem je na 10 z 10 a potom je zase jak v takové té fázi nevím, že nevím. Vlastně ještě vlastně ani neví, že něco by mohlo jít dělat lépe. Nevědomá a zase od toho je nevědomá kompetence. Nekompetence. A od toho je vlastně zase ten uvádějící učitel, aby při pozorování jeho práce třeba detekoval ta místa, ve kterém by mohlo nějaký rozvoj nastat. Tak jo? Takže můžeme přijdeme teda do toho RK reality. Jaká je ta, my děkujeme určitě za váš příspěvek. Jaká je současná situace? Jak sama sebe vidíš? To se tak už jsem zase. Připraveno. Jo, už jsem, na, pardon, už, jo, se už jsem zase. Uvádějící začínající učitel. No, v současné situaci převzala jsem třídu po paní učitelce, teď mám třeťáky. Ona je měla 2 roky. Já prostě víceméně nevím, jak byly ty třídní schůzky vedeny, na co jsou ty rodiče zvyklí. Moc toho nevím, no, tuhle chvíli. Dobře. Nicméně, kdyby ses měla třeba nějak oborovat, kolik bodů z 10 by se zdala? Z 10? No tak vím asi, jak, co je třídní schůzka, vím některé věci, ale je to málo. Tak na 3? 3 body z 10, což není tak úplně málo, není to 0. Jak, nebo kdo ti třeba pomohl k tomu, aby si se hodnotila těmi 3 body z 10, nebo co ti třeba pomohlo? Asi taková ta běžná životní praxe, že teda nějaké třídní schůzky, když jsem byla dítě, rodiče chodili na třídní schůzky, teď jsem zaznamenala, že se kolegyně o tom bavili, ale že by mi někdo na fakultě řekl, jak probíhá třídní schůzka, nebo ty jsi mi taky ještě nic o tom neřekl. Jako můj uvádějící. To se tady spolu teďka scházíme, bavíme se o tom. Dobře, zase se vrátíme do role těch moderátorů a zase se zeptáme vás, budeme strašně rádi. Když nám třeba řeknete, jak si myslíte, že bychom ještě mohli docílit toho, aby se začínající učitel ještě lépe více uvědomil situaci, ve které se momentálně nachází. Zkusí někoho z vás něco napadnout?
Jestli třeba teoreticky by vlastně šel využít třeba já balanční kruh nebo nějaká taková podobná grafická metoda, ve které by se dalo nějakým způsobem třeba i graficky znázornit. Ale mě teda jako, jestli to můžu teda takhle vlastně hodnotit i já, mně přijde tady v té fázi skvělý to, co udělal Libor, a to je teda to škálování. Jo? Říct si, kde se tak jako nacházím. Možná mi napadá ještě mu říct, a kam by si se chtěl posunout. Kde by byla ta tvoje ideální pozice. To pak možná dostáváme možná k té další fázi. Takže jenom, abychom to zhrnuli, v té druhé fázi R reality je podstatné se dozvědět maximum o tom, kde se ten člověk nachází, a samozřejmě není i od věci ho nějakým způsobem ocenit. I kdyby se měl hodnotit třeba dvěma body z deseti, tak nějakým způsobem říct, že to není úplně málo, a zase se zeptat, díky čemu se ohodnotí právě těmi dvěma body, a snažit se i zaměřit na ty možnosti, nebo ne na ty možnosti, ale na to, čím toho docílil, a eventuálně už se pak tedy soustředit na tu další fázi a podívat se na to, jak se může posunout dál. Já když ještě se tady zastavím, když třeba vlastně se můžete ocitnout v roli uvádějící učitele a ten začínající učitel přijde s konkrétní prosbou, potřebu vědět, jak budou vypadat třídní schůzky, a přeskočíme fázi G i R a začneme mu vlastně hned radit, tak můžeme vlastně radit věci, které třeba on už ví, to se může stát. Vlastně v něm, jako by ho nevyprázdníme, nevytěžíme z něj, kde se nachází, proč to vlastně potřebuje, takovou nepodnítíme tu vnitřní motivaci, a může to být jenom takový, no tak povídej, já si to nějak vyslechnu, ale tady vlastně ho vtahujeme. Ono je důležitý, aby ta zodpovědnost byla na tom začínajícím učiteli, jo? Aby se ji nesnažil nějakým způsobem přenést na nás. Je to jeho cíl. Samozřejmě občas mu k tomu cíli nějakým způsobem musíme dopomoct tomu vádění, a měla by být odpovědnost na něm, aby on se posunul, aby on promyslel, jaké má možnosti. A k tomu, a to se teda dostáváme k té další fázi, a to je teda fáze O, options, česky možnosti. Takže zase se vracíme do role uvádějícího a začínající učitelky. Věrko, zhodnotila se s třemi body, kam by se chtěla posunout? No já chci na desítku. Desítku, dobře. Já opravdu mám takovou obavu z těch třídních schůzek, že já prostě potřebuji na desítce. No a co si myslíš, že v tuhle chvíli můžeš udělat pro to, aby ses na tu desítku posunula, nebo se k ní aspoň přiblížila? No, už jak jsi se mi zeptal, co vlastně jako o těch schůzkách vím, a já jsem říkala, že jsem převzala tu třídu, tak mě teďka došlo, že já vlastně bych se mohla zastavit za tou bývalou třídní učitelkou a zeptat se, jaký má zkušenosti s rodiči té třídy. Na co třeba ti rodiče jsou zvyklí, jak třeba ty třídní schůzky ona vedla, co vyhodnocuje třeba jako, že bylo fajn a mám v tom pokračovat, a zase obráceně, co třeba, čeho se mám vyvarovat. Tak to je určitě jedna možnost. Takže konkrétně teda uděláš co? No, zajdu za ní, určitě. A vezmu si seznam dětí a budu si prostě zaškrtávat děti, které mají třeba trošku problémovější rodiče, nebo zase rodiče, o který se můžu opřít. A v podstatě, aby mi uklidnila co a připravila. Tak to pocítím teď jako určitě strašně důležitý. A cítíš v souvislosti s těmito plánovanými kroky třeba nějaká rizika třeba, nebo naopak nějaké klady, zápory spojené s tímto krokem? No tenhle krok, no tak ona samozřejmě mohla vyhodnotit některý rodiče jako rizikový a pro mě nebudou, nebo zase obráceně pro ní nebyly a nějakým způsobem by třeba ta situace nebo jednání s nimi mohlo ohrožovat. To asi jo, ale stejně do toho půjdu, stejně určitě za ní zajdu. Ale ještě mi napadá další možnost, a to je teda, že ještě vlastně máme poradu s paní ředitelkou, že tam budeme řešit, si teď uvědomuju, obsah těch schůzek. Můžu se ještě zeptat kolegyň a budu ráda, když mi řekneš i ty svoje zkušenosti. Určitě. Takže zeptat se kolegyň, spoleháš určitě na
provozní poradu, která bude před těmi třídními schůzkami, třídních schůzek a od těch rodičů můžeš očekávat. Teď zase vystoupíme z role a vstoupíme do rolí moderátorů. Dostáváme se, pokud máme pocit, že opravdu už ten začínající kolega žádné další možnosti nevymyslí, které by mu mohly pomoci v tom, aby se k tomu svému cíli přiblížil nebo aby ho splnil, tak mu můžeme poradit. Jo, to je rozdíl mezi coachingem a tím uváděním, že my uvádějící učitelé nejenom, že bychom, nejenom, že radit můžeme, ale radit bychom ji mohli, není na tom nic špatného. Takže můžeme říct něco ve smyslu, já když jsem byl v tvé situaci, když jsem se připravoval na své první třídní schůzky, tak jsem udělal to a to. Případně, když třeba jsem s jiným začínajícím učitelem řešil podobnou situaci, tak jsem mu poradil tohle, osvědčilo se mu to, nebo kolega začínající učitel udělal tuhletu a tuhletu věc a zhodnotil to poté jako krok, který mu pomohl. Ale pardon, ale ještě to je tak, že nemělo by to být jenom o našem radění, ale mělo by to být vyvážené. To, že on si hledá svoji cestu a pak samozřejmě se můžeme zeptat, chceš říct, jak to třeba dělám já, bude ti to užitečné, protože se může stát, že ty jsi třeba třídní deváťáku a já třiťáku a třeba se nám to nemusí potkat. A já třeba řeknu, ne, já si radši v tomhle případě zajdu za kolegyní z paralelky, a přitom, kdyby jsi se třeba tam unavoval tím, že by se mi vysvětloval, jak vedeš třídní schůzky, a mě by to nebylo přínosné. Takhle, rada může být z mojí strany i za kým by třeba mohla Věrka zajít. Jo, nejenom, že já bych něco poradil, ale vím třeba o někom, kdo by poradil ještě líp než já. Je to složité? Ale může se to stát. To byl vtip. Takže můžu teda Věrce určitě poradit, aby šla za někým, kdo jí taky poradí. Tak, a já se teďka zase zeptám vás, a věřím, že vás tam je víc než kolegyně, pouze, která s námi mluvila před chvílí. Co byste třeba v této situaci Věrce poradili vy v přípravě na ty třídní schůzky? Kdyby opravdu i po tom, co udělala všechny možné i nemožné kroky, tak pořád tam cítila takovou mírnou nejistotu. Koukám, že lidí máme hodně poměrně. Nebudeme vyvolávat. Určitě. Nebo cokoliv, co vás napadá k této fázi, přesně, nebo tak vůbec k tomu, jak to tady vedem. To zatím ještě, neříkejte, jak to tady vedeme, to si necháme, že tak na závěr. Ano, ještě máme pár věcí na srdci. Dobře, my vás nebudeme trápit. Mě třeba napadá v této situaci, kdybych viděl, že paní učitelka začínající kolegyně třídní, mimochodem není to úplně ideální kombinace, když je vyloženě začínající učitel a nejenom nový na škole, ale opravdu po pedagogické fakultě je rovnou třídní učitel, ale bohužel situace na školách je mnohdy tak zoufalá, že jsme rádi, když vůbec nám někdo to třídnictví je ochotný dělat, že jo, to budeme povídat. Takže optimální to není, ale občas je potřeba se s ním vypořádat. Já si myslím, že není vůbec od věci, když třeba na té třídní schůzce je třeba ten uvádějící učitel, když přímo není třídní a nemusí být na těch svých třídních schůzkách, anebo klidně i někdo z vedení školy jako podpora. Není to vůbec žádná ostuda, především, když si začínající učitel o tu pomoc. Ale nám nejde o ten obsah toho rozhovoru, ale pojďme se vrátit k té formě. Takže my vlastně vstoupíme do poslední fáze toho rozhovoru a to je ta vůle. To znamená ten pohled do budoucna, co s tím. Přesně tak. Takže pokud máte pocit, že už jste vyčerpali všechny možnosti, tak se teda můžeme přesunout do té poslední fáze, která začíná písmenem dvojité V, will, případně to jsou anglická slovíčka, která začínají na dvojité V a která často zaznívají v této poslední fáze, to je kdo, kde, kdy, jak a tak dále, všechno to začíná na dvojité V. Takže jaký bude tvůj následující krok? Tak, asi půjdu za tou kolegyní XY, která byla třídní přede mnou, to určitě. A pak teda musím dávat pozor asi na té provozní poradě nebo na té organizační, kde si budeme říkat o třídních schůzkách. Ale já ještě zaběhnu za dalšími kolegyněmi a ještě tebe se teda zeptám, co bys mi ty poradil. Určitě. Tak to udělám. Tak kdy s tím začneš?
No, mě to trápí, takže já do toho půjdu určitě zítra. Hmm. A kdo vlastně kromě, ještě někdo, kdo kromě těch lidí, které si tady zmínila, tě může podpořit, kdo o tom bude vědět, na čem pracuješ, na jakém cíli? No víš to ty, bude to vědět ta třídní bývalá a asi ještě mám takovou spřátelenou paní učitelku, s tou to taky proberu. Hmm, dobře. A ještě možná bych tě poprosila, jestli až budou ty třídní schůzky, jestli by si nebyl někde poblíž, kdyby nedej určitě bože něco... Hmm? Jo, dobře, abych dobře. Na to nebyla úplně sama. Tak a ještě bychom se měli domluvit, už teda víme, co uděláš do naší příští schůzky a ještě bychom se teda do těch třídních schůzek určitě jednou měli vidět. Jo, to bych byla ráda, já takže si to se připravím a pak za tebou přijdu, já za ní skočím, připravím si tu třídní schůzku, pak za tebou zajdu, jestli mi to, že se mnou probereš, to budu rád. Dobře, tak jo. Takže velice v rychlosti jsme prolétli ten rozhovor, který normálně trvá daleko dále. Já se teďka ještě jenom podívám, teda podívám, postavím k tomu našemu flipchartu, kde teda máme ty čtyři písmena. Když si to přečteme, goal, reality, options, will, tak to dává dohromady to anglické slovíčko grow, které tedy znamená růst a přesně o ten růst profesní toho našeho začínajícího učitele nám jde. Tak. No a tím bychom tedy skončili ten rozhovor. Já teda předám slovo Věrce. Vezmu si čistý papír a chopím se fixy. Teď něco uvidíme. Teď bychom vlastně potřebovali vaši spoluúčast. My jsme vlastně se tady pokusili o ten rozhovor, který by měl být rozvojový pro toho začínajícího učitele a zároveň jsme ho zacílili na ty jednotlivé části. A teď se ptám, co tomu říkáte? Kde jste viděli třeba silná místa toho rozhovoru? Co byste určitě udělali jinak? Co cítíte, že by vám fungovalo? Co třeba by vám nefungovalo? Pojďme teď to zazdílet, teď vás opravdu přizývám ke spolupráci. To se poprosím, jestli bychom vás mohli vidět, jestli nám režie předsvakne na vás. Jste nám neutekli. Paní kolegyně zůstala naše milá, tak co jsme rádi. Tak a určitě pojďme, děkujeme, že se nám takhle odtajňujete postupně. A budeme moc rádi, když nám do toho vstoupíte cokoliv, jakýkoliv postřeh. Jestli to někdo nemůžete přečíst, což bych vám i odpustil, tak tady jsem napsal dnešní grow. Dal jsem to takhle, jsem to dal do množiny a budu rád, když se nám od toho, když nám od toho vznikne několik takových fousů, ke kterým napíšeme to, co vás napadá a nejsem dysgrafik. Tak. Pojďme na to. Aspoň něco. Budeme pak rádi, samozřejmě na závěr, nám řeknete klidně nějaké... Klidně si puste rovnou mikrofon a začnete mluvit. No cení, a teďka co vás napadá, když se řekne to dnešní grow? Možná, že... Spolupráce. Děkuji. Spolupráce. Spolupráce začínajícího, uvádějícího učitele a i dalších kolegů a samozřejmě při uvádění toho začínajícího učitele musí spolupracovat i vedení školy. Ideálně, když to vezme za své celý ten sbor, aby se ten začínající učitel cítil v té škole co nejlépe. Povídejte, co dál? Spolupráce. Pozitivní atmosféra. Pozitivní atmosféra. A tu jste z nás cítili? Jak jsi o to řekl? Určitě. Není na to se sám ocenit. Já jsem se neocenil, já jsem se zrovna. Skvěle, děkujeme. Tak děkujeme. Pozitivní atmosféra, spolupráce. Asi vzájemná důvěra mezi začínajícím učitelem a uvádějícím učitelem. A já si myslím, že to je strašně, strašně chytrý, co jste řekla. Když to nějaký způsob okomentovat, než to zapíšte. To okomentovat, protože vůbec vybudování bezpečného klimatu je základ jakéhokoliv rozvoje, jakéhokoliv učení, ať už s dětmi ve třídě, tak už tedy s kolegy.
Já mám na to takový jako svůj osobní příběh, můžu ho říct? Ano. Je to, vždycky to říkám, když vlastně spolupracuji se svými učiteli, je to vlastně o tom, jako když jdete na houby a všude rostou nádherné hřiby. Je krásné sluníčko, úžasná atmosféra, všechno se daří, ale najednou se vám ztratí parta, se kterou jste na ty houby šli a jste v cizím neznámém lese. Pak vás v tu chvíli zajímá jenom to, jak se zachránit, jenom to, jak je rychle najít a jestli jsou tam nádherné houby nebo ne, už nás vůbec nezajímá. Stejně tak je to platné ve vzdělávání, když máme děti ve třídě, které se cítí jakkoliv ohrožené, řeší pouze to svoje ohrožení a kdybychom jim doví, co nabízeli jakýmikoliv úžasnými metodami, tak k ničemu nedojde. A stejně tak je to samozřejmě, pokud bude náš začínající učitel ohrožený, tak určitě bude přemýšlet hlavně o tom, jak má, jak se má zachránit on. Houby nechá v lese. To bylo hezký. Tak takže důvěra a bezpečná atmosféra 100%. Ono v podstatě to uvádění toho začínajícího učitele začíná ještě předtím, než vůbec ten kolega nastoupí, protože vlastně jedna z těch nejzásadnějších věcí je výběr toho správného uvádějícího učitele. Což mimochodem je další věc, které se věnuje náš model. Mm-hmm. Tak pojďte dál ještě klidně. Já umím psát i menší písmena. Já bych řekla, že dostatek času právě pro ty rozhovory s uvádějícího učitele s začínajícím. Prostě vytyčit si na to opravdu dostatečný časový prostor. A to je moc hezký a bylo by strašně krásný, kdyby uvádějící učitele třeba měli sníženou tu hodinovou dotaci, kterou tu přijmou. To je to, co naše legislativa na to, jo, co je uvádějícímu učiteli platné, že dostane určitý příspěvek, když potřebuje spíš snížit hodiny a mít čas. Když na to nemá čas. A samozřejmě zase teda i vedení, které je osvícené a třeba svému začínajícímu učiteli a uvádějícímu dá stejně volnou hodinu v rozvrhu, anebo na to pamatuje. I třeba při potom odměnách. Ano, to hlavně oceňují zástupci ředitele, když dělají rozvrh, aby pamatovali ještě na to. No ono totiž ta mentorská spolupráce samozřejmě se nemusí zdaleka omezovat jenom na ty začínající učitele. Jo, tu vlastně by si zasloužil každý, kdo teda samozřejmě o ní stojí, když je přikázaná zhora taky k ničemu. Takže vůbec na těch školách by měli být interní mentoři, kteří na to mají právě čas, na tuhle práci s těmi učiteli a zdaleka nejenom začínajícími. To pomůže. Mentorská spolupráce, mentoring pomůže určitě každému učiteli, nejenom tomu začínajícímu. Uh-huh. Ale právě třeba zaplatit nějakého externího mentora je poměrně drahé, není to úplně levná záležitost a ty interní zase potom na to nemají mnohdy čas, takže je to složité, ale jde to. Tak budeme rádi, když ještě nám pomůžete zaplnit tyhle ty dva prostory. Možná určitě i osobnost uvádějícího učitele hraje roli, protože jsou někteří, kteří to berou spíše formální záležitostí. Aha. Potom školení těch uvádějících učitelů. Aha. Takže jejich osobnost, školení a ta odbornost, aby přenášeli na ty začínající učitele opravdu ty věci, které právě ty pedagogické fakulty nemohou v tom teoretickém základu a ani nemají prostor v té praxi jim to poskytnout, zejména záležitosti, o kterých vy hovoříte. Třeba práce třídního učitele, která doteď nebyla vlastně zakotvená v legislativě, když nemluvím zatím o neúplně ještě schváleném zákoně o pedagogických pracovnících. Takže to jsou věci, které právě si myslím, že jsou jakoby vhodné na té platformě uvádějící začínající učitel. Že jako to nejde prostě učit v tom teoretickém základu někdy, jak vést třídnickou hodinu a podobně, jo, tak to... Vyloženě, teď jste narazila na téma poměrně i třeba pro mě osobně, pro ředitele školy aktuální a to jsou ty třídnické hodiny a to je zrovna věc,
dovedu si představit, že poměrně zásadní téma třeba mezi uvádějícím a začínajícím učitelem, jak to je. My to můžeme jakoby jakkoliv modelovat, jestli je organizovat jako skupinové nebo individuální. Mně se třeba líbí kombinace obou dvou forem, protože já třeba nevím, i z pozice rodiče mám zkušenost se třídními schůzkami, že opravdu je to jenom informativní předávání informací, které, jako když pošleme mailem termínovník, kdy budou školní výlety a všechno, tak dá se říct, že to naplní tu stejnou podstatu. Potom se setkávám se situací, kdy je zase v hromadné formě rozebírán studijní prospěch žáků bez nějakého přihlédnutí k individualitě toho žáka. A nemyslím si, že je úplně dobré veřejně říkat, že Anička ta a ta je špatná v matematice a měla by být taková maková, je slabá před všemi rodiči a podobně. A to pořád ještě někde probíhá takhle? Jo, takže ještě to někde se děje? Jo, jako ty věci jsou potřeba, ale právě si myslím, že je to velká role právě rozhovoru a toho tématu uvádějící versus začínající učitel. Víte, a ono to mnohdy má ten začínající učitel těžké třeba i v tom, že je nějaká zvyklost na té dané škole. No. A on, když vybočí a má třeba svou představu, třeba, že povede tripartitní rozhovor, nebo jednak se to třeba ani nemá od koho v té škole naučit, ale když má to štěstí, že má třeba přátele na jiné škole a baví se o tom a chce to takhle dělat, a že třeba není ta klima té školy jemu nastavena takhle, aby zavedl třeba novou formu setkávání. Takže i to třeba nemusí být úplně jednoduché. Nicméně ty impulzy od těch začínajících učitelů také můžou tu školu obohatit. Ale to, o čem vy mluvíte, že hodnotit prospěch dítěte před celou třídou, to je prostě věc, která jsme si mysleli, že už se vlastně neodehrává. Tak, klidně ještě věci, které už vyloženě nejsou nezbytné. Ale víš to, Libore, ještě pojďme se podívat na jako formu vedení toho rozhovoru. Teď jsme si tak jako řekli, samozřejmě to je spíš k té atmosféře nebo k tomu, co je potřeba, aby vůbec takový rozhovor mohl vzniknout. A teď, když se už podíváme třeba na vystavění toho rozhovoru, jestli k tomu vás třeba ještě něco napadá. Nebo prostě obecně k tomu dnešnímu workshopu. Co vás napadá? Já bych chtěla říct, že vůbec celý ten workshop nebo vůbec celou dobu se na toho začínajícího učitele kouká jako na někoho, koho je potřeba podpořit, což je pravda. Ale být uvádějícím učitelem je pro toho učitele taky velmi náročné a i on potřebuje podporu. I on se potřebuje cítit dobře. Nejenom ten učitel, který je uváděný, ale i ten druhý. A na to jako opravdu musí vedení třeba hodně myslet. A není to moc snadné. To je pravda. My jsme na to teda mysleli v modelu. Přímo je tam kapitola doporučení pro podporu uvádějících učitelů, nejenom začínajících učitelů a vedení školy. Ale samozřejmě to uvádění těch začínajících učitelů musí mít podporu vedení školy, to pochopitelně. Jako pokud se třeba si řekne zkušenější kolega, přijde nováček, tak já ho teďka budu uvádět, já ho budu podporovat a je to tak nějak jakoby partizánsky, že to nemá tu podporu toho vedení školy, tak to samozřejmě nemůže mít dlouhého trvání, to je jasný. A pokud to v té škole nastaveno není, tak si myslím, že úplně jako právoplatné si o ní říct. Proto my jsme vlastně vždycky to adaptační, nebo ty aktéři toho adaptačního období jsou tři, že? Začínající učitel, uvádějící učitel a vedení školy. A když jsme vlastně ten model psali a zjišťovali jsme, jaké ty potřeby vlastně uvádějící učitel má pro to, aby mohl vykonávat práci uvádějícího učitele, tak to bylo právě často, si říkali, o vzdělávání v mentoringu, aby vůbec věděli, jak třeba vést rozhovor, jak klást otázky, jak často vlastně třeba se scházet se začínajícím učitelem. Další bylo se prosíťovat třeba s nějakými jinými uvádějícími učiteli. A pak samozřejmě je to v pořádku, je to nějaké finanční ohodnocení,
a jeho schůzky s vedením školy, aby si právě zase naopak oni řekli, co, kde jsou třeba s tím začínajícím učitelem, jestli doporučují, aby ten začínající učitel dál se trval na té škole, jestli se té škole vyplatí do učitele tohoto třeba investovat vzdělávání a nechat si ho ve škole. Takže i tu podporu od toho vedení školy rozhodně si o ní říct, pokud není. Já to právě myslel spíš jako podporu od toho začínajícího učitele také. Jo. Protože když se uvádějící učitel může rozkrájet a začínající učitel opravdu je jenom po dobu vyučování aktivní nebo nějak to přežije a pak už se o nic víc nezajímá, tak tam není potom ta zpětná vazba tomu uvádějícímu učiteli, který vydal ze sebe všechno, co nejvíc mohl. A prostě bylo to jako marný. Tak jako jo, že i ze strany těch uvádějících učitelů by mělo být také těch uváděných učitelů by mělo být ocenění nebo vážení si třeba i té práce těch uvádějících učitelů. Jo, a to bohužel musím říct, že není vždycky. Jo. Ale tady zase by mělo zafungovat vedení školy, které určitě poslouží uvádějící učitele před začínajícím učitelem. A dá tomu váhu. Jo. Důraz, aby ten začínající učitel věděl, že to je ta cesta, kterou se má vydat. Ano, no. Tak to je rozhodně nastavení. Jsou tam opravdu tři osobnosti prostě v tom procesu. Jsou. Nemůže zůstat sám voják v poli, ten uvádějící učitel. Ano. A kam se zaměří pozornost, tak tam jde energie, takže pokud tam není zaměřená pozornost ze strany vedení školy, tak samozřejmě tam potom je ten energetický úzel. Přesně tak. Takže. Ale já teď mluvím jako hrozně negativně. Není to tak vždycky, ale stane se třeba v množství nových učitelů, že opravdu trefíte na učitele, který prostě pro tu práci až tak moc jako nedýchá. Jo, a to je potom pro toho uvádějícího učitele hrozně vyčerpávající a vlastně to kolikrát potom vnímá jako marnou práci a to není příjemný pro toho uvádějícího učitele. Jo. No tak jo. Takže jestli nikdo nám už nechce nic říct, tak bychom se s vámi tedy zde z konferenčního centra Národního pedagogického institutu České republiky rozloučili. Poděkovali jsme v Praze vám. Na Senovážném náměstí. Ano, jsme v Praze na Senovážném náměstí. Odtud vás tedy zdravíme a děkujeme vám moc za pozornost. Děkujeme. I za to, že jste byli aktivní a že jste nás to nenechali. A pokud vám to jenom trošku něco dalo, tak máme radost. Mějte se krásně, děkujeme za pozornost.